Vozový park Hradecké městské hromadné dopravy se letos rozšíří o 20 nových elektrobusů, 9 trolejbusů s pomocným bateriovým pohonem a 3 dieselové autobusy. První cestující se novými vozy, za které dopravní podnik zaplatí celkem 383 milionů korun, svezou ještě na podzim letošního roku. Těchto elektrobusů po Hradci Králové bude jezdit do konce roku 20, 10 zhruba do konce června, 10 do konce září. A tento autobus je plně elektrický, je s klimatizací, má dobíjení na mobily a zajímavostí může být baterie, kterou je tento autobus dobíjen. Teď si z nikoho nebudu dělat žádnou srandu, protože těchto baterií se v autobuse nachází 30 tisíc. Pokud se všechny tyto baterie dobijou, tak dojezd tohoto autobusu v regionu Hradce Králové, který je samozřejmě v rovinatém terénu, tak je minimálně 180 km v místních podmínkách. Tento autobus je klasický naftový autobus, je to vlastně nová modelová řada autobusů, které jezdí v současné době po Hradci Králové, což je Renault Agora, po případě Citybus, který se vyráběl ve Vysoké Mýtě. Tyto autobusy budeme brát 3, je to klasický naftový motor Euro 6, splňující poslední nejekologičtější normy a toto je jediný autobus, který máme z vlastní investice, na který jsme nedostali žádnou dotaci. Celkově se počet vozů MHD nezmění. Dopravní podnik vyřadí 32 nejstarších dieselových autobusů, které byly ve své době symbolem příchodu nové éry moderní veřejné dopravy. Nacházíme se před trolejbusem s parciálním pohonem. Parciální pohon znamená, že jsou zde baterie, že autobus může přijet na konečnou, odpojit se od klasických drátů a dál pokračovat na baterie. Dojezd tohoto autobusu je zhruba 10 km, takže klasická linka na Novém Hradci může tento autobus plně využít. Těchto autobusů budeme mít 9 do konce července. Autobus je plně nízkopodlažní, má automatickou převodovku a pro cestující je vybaven klimatizací a nově tam máme i nabíječky pro mobily. Tyhle ty autobusy budeme nově používat na lince, která bude nově otevřena na Plachtě a tato linka by měla být otevřena nejpozději do konce října. Vozidla Hradecké MHD celkově ujedou průměrně přes 6 milionů kilometrů ročně. V loňském roce přepravili 36,5 milionu cestujících, což bylo o téměř 4 miliony víc než v roce 2016. S novými elektrobusy a parciálními trolejbusy začíná další etapa historie MHD v Hradci Králové.